Tak ahoj všichni, já se tady vítám, jste v menším počtu, vlastně to nevadí, aspoň nám bude víc randy. Já tady budu mluvit o vlastně mobilních telefonech a pak o jednom frameworku, který vlastně používám na tvorbu mobilních aplikací. A nebojte se, nebudu moc technický, budu spíš jako obecně se to snažit říct, proč to používám, proč se to vyplatí a možná ukážu jako nějaký technický, jak to je, co se mi na tom líbí i při tom používání, ale zkusím být i trochu víc netechnický. Takže možná bych začal prvním slidem. No já místo toho, než tady řeknu, který všechny věci dělám, tak proč dělám ty mobily, tak abych to nějak začal. Mě mobily baví od vlastně od té doby, co jsem mi dostal svůj první mobil, 2510. Když jsem si s tím hrál s hladem a tak dále. A mě to bylo super a pamatuju si, že přes všechny další různý tlačítkový Včka podobně jsem si potom jeden den koupil, to byla ještě Lumie, ještě byla Nokia Lumia a mě to tenkrát hrozně zaujalo a chtěl jsem se na to udělat nějakou aplikaci. A tím vlastně začala moje kariéra, protože já jsem vystudovaný hardwareář a vlastně takhle jsem se switchnul z totálního hardwareáře na totálního softwareáře. Takže vlastně teď to vedlo k tomu, že dělám teďka senior developera, k tomu jsem Microsoft MVP pro právě oblast jako mobility, mobilních telefonů na toho Xamarinu, pak jsem founder české grupy na právě, já mluvím o tom Xamarinu a tak dále a teď ještě nově dělám podcast, dotnetcast s Martinem Šimečkem z Microsoftu, že kdybyste se nudili, určitě se tak si to určitě puste, teď třeba tam mám, teď jsme měli první epizodu a mám tam docela zajímavý přeřeky, tak si můžu dělat o tom. Ale tak abych začal něco teda ohledně toho, těch mobilů, tak bych začal tímhle s tím. Na teďka Mobile World Congressu, proč vlastně mluvím o těch telefonech, na Mobile World Congressu teď byl nejoblíbenější telefon, překvapivě tenhle, kdo zná tenhle telefon? Dobrně. Tak tohle, takže představení tohohle telefonu bylo největší událost Mobile World Congressu letošního roku, což je docela zajímavý, nevím, jestli je to smutný nebo ne, ale je pravda, že v podstatě proč dělat mobilní telefon, vlastně nevýhoda blbých telefonů je ta, že oni nemůžou dělat ty aplikace, které jsou v podstatě teďka prodávají a ty dělají ten trh. S tím jsem chtěl něco říct a teď mi vypadlo co, no nevadí. Jasně, nicméně ty lidi se zatím podle mě celosvětově učí s těma telefonama pracovat, že třeba v Indii se těchto telefonů prodá podle mě skoro víc než těch chytrých. Jsem teďka čet, že hlavně spousta indických zákazníků má víc, se postupně dostává díky tímhle telefonu vůbec na internet a ještě časem se posune vlastně do té mobil, jakoby do té chytré oblasti, ale to ještě pár let potrvá. Tím pádem, vlastně, když mají první zkušenost s tím internetem, tak tady máme dost zajímavé dvě oblasti. Jedna oblast je vlastně samotný ty mobilní aplikace versus tady ty webové aplikace a weby. Jako v současné době vlastně na webu uděláte jako pomocí webových aplikací, JavaScriptu a podobně, uděláte skoro úplně to samé jako z té mobilní aplikace. Je to trochu smutný, ale je to tak, že vlastně ten web se vlastně díky těch webovým prohlížečům se rozpíná úplně někam, kam podle mě nepatří a taky z toho vznikají občas různý balastový frameworky, ale určitě ten web je zajímavý vstupní vodítko pro právě ty lidi třeba v té Indii, když teda nemají chytrý telefon. A nicméně myslím si, že výhoda těch mobilních telefonů je, a mobilních aplikací je pořád v tom, že můžete přes ně udělat zajímavější věci, je tam daleko lepší napojí na senzory, napojí na databázy a je to prostě celý takový lepší. Proto si myslím, že daleko, když děláte teda vysloveně něco na mobily, tak si myslím, že je pořád lepší se věnovat mobilním aplikacím než webům. Nicméně chápu, že prostě spousta podniků, na co jsem se bavil, tak prostě žijou na webu a nechtějí do těch mobilních aplikací investovat. Ještě tady něco.
asi ne. Ještě jedna zajímavost k tomu webu versus mobil. My máme teďka, dělám ve společnosti Worklio a my tam máme dost zákazníků, kteří vlastně nám fungují jenom z webu. Že v podstatě zatím se nenaučili používat v podstatě naši mobilní aplikaci a myslím, že to je i ten trend, že lidi zatím vůbec poznávají, co to je vlastně mobilní aplikace před tím, že už web na ten se už nějak zvykli, ale ty mobilní aplikace zatím učej a jsou s tím jako hodně na začátku. A další věc, že třeba vím takovou zajímavost, že Američani třeba si odmítají na své soukromí mobily nahrávat třeba podnikové aplikace. Taková jako celá zajímavost. Ale web jim nevadí, ten si klidně spustí kdekoliv. Dobře. Tak. A o čem tady vlastně budu něco mluvit, ukazovat dál, tak to je právě ten Xamarin. To je, řekněme, taková technologie. Já bych řekl, že je to, jak to nazýval teďka vlastně otec Xamarinu, že je to třetí programovací jazyk po, řekněme, Javě, když děláte Android a Swiftu, wow, pustnuji počítač, a Javě, a Swiftu, ve kterém děláte teďka iOS, pardon. Když děláte iOS, tak je to vlastně taková třetí cesta, která je jakoby čistě nativní, protože si bere nativní knihovnu, vlastně všechno se to kompiluje v nativních knihovnách a vlastně vám z toho vznikají čistě jako nativní aplikace, které se chovají, jsou prostě čistě nativní. Je to prostě třetí cesta, když nechcete psát v Javě, nechcete psát ve Swiftu, tak si můžete vybrat třetí cestu, což by mohl být ten Xamarin. Nebo další cesty, a to se zase vracíme k těm webům, jakýkoliv, řekněme, ty javascriptově webové frameworky. Tady bych ještě rozdělil pro zajímavost na dvě skupiny, co jedna skupina jsou jako React Native, což je v podstatě taky nativní, ale taky je to je tam nějaký, řekněme, podobnější princip v tom Xamarinu a pak čistě frameworky, které jedou v prohlížečích, jako Cordova, PhoneGap a tak dále. K tomu Xamarinu bych ještě dál řekl, že teďka začalo to jako samostatný startup, byl takový příjemný startup a teď to před rokem to koupil Microsoft. Výhoda s tím vznikla ta, že ten Xamarin je kompletně zadarmo a je open source. To je výhoda, nevýhoda je, že spousta lidí to ještě víc odradilo, i když předtím to třeba používali, protože je to Microsoft a Microsoft jako zní hrozně blbě, že cokoliv koupí Microsoft to zvorá, takže tady se to zatím nestalo a doufám, že se to ani nestane. Tím, že je to open source, tak je to všechno na webu. Tak to je asi všechno, co bych řekl k tomuhle. Tak. A teď, když jsem teda začal ten Xamarin, že to je nějaká třetí cesta, tak proč by to jako mělo být dobrý, proč by se to měli používat? Teď si mluvit jako dost o reálných příkladech. Já si myslím, že tohle jsem tak zhodnotil čtyři největší problémy, když začínáte vyvíjet apku, který jsem jako řešil já ve firmách, kde jsem byl. Tak první je určitě UI, tvorba UI, designování UI, práce s grafikama, práce s klientem a tak dále. Druhá je určitě přeužívání kódu na další aplikace. Ať už děláte, teda máte vlastní aplikaci, víte, nebo víte aplikaci někoho jiného. Další zajímavý téma jsou určitě týmy a lidi v těch týmech, což je vždycky obrovský problém. A poslední problém je vlastně ta komunita ohledně vůbec toho frameworku, těch telefonů a tak dále. Bych měl takovou otázku, setkal se, máte úplně stejné problémy, nebo myslíte, že ještě nějaký další problém? Nebo ještě se tam lépe, kdo tady vyvíjí, tady někdo mobilní aplikace, jako vyvíjí? Dobře, a dělá někdo produkťáka v mobilních aplikacích, jakože je prodává? Takže zbytek třeba nemáte vůbec zkušenosti s mobilními aplikacemi. Designovala akorát. Designovala, výborně. Tak to teďka budeme pro jako první téma. Tak skvělý. Tak já začnu tím prvním. A to se týká toho UI. Jasně, takže.
To je taková zajímavá první poznatek. Já jsem dělal v několika firmách a tam to vždycky začínalo prostě tak, že to skončilo u grafika, který si tam něco povymýšlel a klient to schválil. Takže třeba první moje zkušenost byla, že jsme dělali aplikaci pro jeden nejmenovaný korporát, došlo to ke grafikům, grafici si tam navrhli úplně nějaký hruzy, pak to prošlo přes projekťáka, ten to samozřejmě schválil a přišel ke mně a hlavně a řekl, jako ono nejde o to, aby mi to tako fungovalo, ale hlavně, aby mi to vypadalo dobře, že jo, tak prostě to je jako základ. Takže samozřejmě to nefungovalo a potom se to celý předělávali několikrát, jako vždycky. První tu otázku, kterou se vždycky začíná při designování aplikace, se řeší jako nativní prvky aplikací. To jsem zažil několikrát, že Applisti mají typicky vyjmenované prvky, které musí vypadat takhle, na Androidu jsou typické prvky, které mají vypadat takhle, na Windowsu jsou typické prvky vypadat takhle, na desktopu typické prvky, které mají vypadat takhle. No a pak samozřejmě se do toho teďka přijde za tím klientem a klient vám řekne, že všechno musí vypadat úplně stejně. Takže to jsem právě řešil tady na tomhle projektu a my právě ten, takže nakonec vždycky skončíte v tom, že musíte ty aplikace, aby vypadaly všechny tři prostě úplně stejně, takže nějaký nativní prvky to jako kolikrát neprosadíte. Tady mám právě, Xamarin má na to právě takové řešení, který se jmenuje Xamarin Forms. To tady dávám, právě aplikaci já napsala Xamarin Forms, ve kterém vlastně vypíšete jednotný UI, já to ukážu asi dál na kompu, a ono vám to vygeneruje prostě nějak jako ty víceméně ty nativní prvky, ale drží se to prostě nějakého jednotného stylu. Takže prostě nemůžete mít to iOS jiný úplně než jiný než Android. Sice to tam jde, ale ono ve výsledku v té praxi to po vás ani nebude vyžadováno. Já opravdu mám zkušenost, že ty klienti to všechno chtějí mít stejný a ideálně stejný a ještě víc stejný. Ono jak třeba typicky aplikace se určitě setkali, že na jedné platformě, že ta aplikace se napsala na iOS, pak přijde tím Androidákem a řeknou, ten musí vypadat úplně stejně. Jo. Takže ten Androidák to ohejbá a padá to jako divně. Druhý vlastně ten bod, jsem říkal, co je nativní, určitě, co je dobrý UX, to je druhá věc. Podle mě nejlepší UX je co nejjednodušší. Když má Android a iOS appka nějaký složitý UX, ty lidi to tam ani nenajdou, je to moc složitý a z toho hned vychází, z toho, když máte blbě nařvnutý UX, tak hned je otázka, k čemu vlastně dobrý to UI. Co je to dobrý UI a nakonec se otázka, co je nejlepší pro usera. Takže tady mi mám takovou hezkou historku, mi říkal kamarád, že si teďka vzal aplikaci na čištění zubů a nainstaloval to dětem na komp a ta aplikace dělala nádherný animace. Nemohli jste tam najít, jako kde vlastně si najdete ty základní funkce. No a ještě se to nainstalovalo a ta aplikace sice byla tam krásná, že tam otevřela, tam se točil kartáček a tak dále. Ale pak se to nainstalovalo, ta aplikace měla asi 500 mega a každým tím čištěním to o 100 mega narostlo. Takže to je otázka potom, co je pro všechny nejlepší. Já třeba osobně si myslím, že nakonec vždycky skončíte u nějakého smooth designu, že nakonec ta aplikace má 150 funkcí a pak se to rozdělí ideálně do 2 do 3 aplikací. Typicky Facebook Messenger. Postupně ten Facebook jako parsuje tu vlastní aplikaci, to už je tak velká, že už ty lidi se v tom ani nevyznají. Tak, já asi ukážu, už jsem mluvil o těch Xamarin Forms. Máme čas, tak aspoň lehce vám ukážu, jak to vypadá. Tu mám trošku i té techniky. Tak, to je dobrý zmínit, když mluvíte v tom Xamarinu, tak je to všechno zadarmo. Teď momentálně je to ještě super, že vyšlo v nové Visual Studio, který je taky zadarmo, takže vlastně v podstatě máte všechno zadarmo. A jenom si to musíte vyzkoušet. Takže je to vlastně jedna ku jedný, jako když investujete do Apple i Androidu. A tady právě mám krásně udělaný layout. Jasně, pardon. Ale aby měla aplikace pro iOS, tak potřebuji Maca. Ale jenom na buildování. A dá se použít úplně v klidu, se dá použít ten, jmenuje se to Mac in Cloud. Což je jakoby, si člověk vlastně pronajme
takový peka na cloudu, který někde běží a opravdu, jakoby, řeknu, jsou opravdu s tím Macem se řešit pak ještě úplně speciálně. No, tak jedu tak, že tady máte ten, tohle je vlastně základní, tak tady navrhujete grafiku, tohle je vlastně základní layout pro všechny tři aplikace. Je tady, jak jste říkali, nemáte zkušenosti s UI teda moc, ale v podstatě je tady nějaká hlavní stránka, v tom jsou nějaký layouty, tady mám nějaký list view, v tom mám tady nadefinovanou jakoby tu celu v tom. A vlastně tímhle s tím tady do tohohle můžete narvat 99% grafiky pro ty obě dvě platformy. Plus tam samozřejmě jde, bohužel to tady nemám úplně udělaný a můžete si, jakoby, když chcete tohle odsazení jinak na jedné platformě, na druhý, tak tam normálně můžete dát vyber platformu a tak dále. Teď to tady nebudu či ukazovat. Takže to je proto nějaký vizuální nástroj, nebo se tak kdyby představí? Určitě. Existuje. Otázka, jestli se mi to povede spustit teďka. Ale je tady The Mindforce Previewer. Uvidíme, jestli se to naskočí, on to občas jako zlobí. A to je vlastně, že můžete upravovat a v reálném čase vidět, co se tam upravili. Takže jako klasické revizivy. Přesně tak. Možná ještě to nejde jenom o dvě platformy. Aktuálně vlastně můžete mít aplikaci za Mindforms a vám běží na iOSu, na Androidu, samozřejmě telefony, tablet, běží vám na jako UWP aplikace, takže Windows 10, všechny platformy, včetně Xboxu, telefonu, HoloLens, jako když si někdy někde je bude mít. Aktuálně je podporovaný Tizen, včetně telefonu a včetně televizí a tohle všechno dostanete s tím, že to výčko běžíte jedno. A opravdu to používáme dva roky a opravdu fakt stačí napsat jednou. Řeknu pak samozřejmě, když si grafici začnou vymýšlet kraviny, tak už někde občas nějaký ten if člověk musí dát. A teď je tam nějaký problém. No. Ale jako řekněme opravdu 95% toho UI se fakt napíše jednou a nemusí se to prostě řešit. Já bych ještě zmínil, teď tady mám chybu, tak se omlouvám, asi nějaký, vám to občas blbne, ale rozhodně nemusíte vyvíjet jenom na Windowsech, je to i Visual Studio, i teďka nově na Mac, teď ještě za Marin Studio a bude nově Visual Studio for Mac a tam tohle funguje teda daleko líp a se přiznám, že zatím tohle vychytaný teda na tom klasickém Visual Studio moc nemají, ale na tom Macu to funguje daleko líp, takže kdo vyvíjí na Macu, tak může vyvíjet dál na Macu, což je jako fajn. No, takže to bylo UI, když tak se mě ptejte, když máte jakýkoliv dotaz, určitě se ptejte hned. Zavři ten preview, ale to že to vychytávají, ale tak to už jsou takový podobní vlastní. Tak naskočí to. Tak. Takže to bylo teda UI, User Experience, moje zkušenosti. Druhý. To je taky zajímavá, je vlastně reuzování a shareování kódu. To je věc, který se zabývám jako hodně řeším v podstatě teďka denně. A proč vlastně bychom měli jako reuzovat kód, tak určitě je to kvůli ušetření práci na další projekt. A teď si může každý vybrat, jestli to prostě budete psát třikrát, a nebo to psát jednou. Jako typicky je spousta teda, já jsem byl v menších firmách, teď jsem konečně trochu větší firmě a když jsem byl úplně v té nejmenší firmě, tak tam se vůbec nepoužívalo věci z jedné aplikace do druhé. Takže se vždycky vzal celý ten obrovský balík, když tak ideálně pro tu jednu aplikaci a nějak se to tam překopíralo do té druhé, samozřejmě tam tisíce programů se zahodilo a začal se psát každá aplikace odznova. Takže takhle to je asi to nejhorší, co může být. Další firma už to bylo lepší, ale tam jak se jel čistě jako nativ, tak tam samozřejmě Androidiáci nestíhali iOSáky, protože iOSák, to ještě záleží, jaký máte ty lidi, to o tom budu chtěl mluvit dál, tak na iOS to měli hotový. Líp si to širování knihovém, na Androidu to měli hůř udělaný, takže iOS byl dvakrát rychlejší než ten Android a
držovalo práci. No a teďka momentálně, teďka ve firmě, co jsem, tak my máme to všechno v tom Xamarinu a máme to napsané vlastně všechno jednou pro všechny platformy. Takže máme vyřešenou tenhle ten třetí bod, který teďka momentálně řešíme, což je adaptace na backend, kterou vám vlastně to nezdá, ale zabere to strašně moc práce, se domluvat, jako se nevíte, kdo ten backend napíše a nevíte, jak ho napíše kvalitně. A psát tohle třikrát pro tři platformy, když vám to mění za běhu, nebo ten backend je nějaký úplně šíleně roztáhlej, opravdu psát to třikrát, myslím, že i té firmě neušetří vůbec jako žádný peníze, myslím, že je to spíš jako ztráta času. Plus typicky při tom, když děláte tyhle balíčky, tak je typický problém v týmech, protože to jsem teď vlastně říkal, že každý tým funguje jinak, každý tým má jinak rozdělený to sdílený kódu, tak když máte jeden tým na sdílení všeho kódu, tak je to vždycky lepší. Ideálně teda výhoda i toho Xamarinu jsou to ještě řeknu dál. Výhoda toho pardon. V tom Xamarinu právě můžete sdílet tady přes ty Portable Class Libraries. Je tam teda těch možností víc, ale v podstatě ty už se používá jenom tahle možnost, kde máte vlastně několik profilů, přes jaký všechny platformy to chcete sdílet. A to jsem k tomu chtěl říct. Sdílím jenom svým spolupracovníkům. Přesně tak. Sdílím to jenom svým spolupracovníkům. No jasně. Přesně tak, ale ono to má ještě, jo, už vím, jednu výhodu, že ty portable crash-sally jsou přenositelné i toho backendu. Takže vy si můžete napsat vlastně jeden sdílený kód i částečně pro ten backend. Radek by se mohl nesouhlasil, ale určitě to jde. Já ještě doplním, že je potřeba ještě u toho Xamarinu možná to, co mi to neřejmě. V okamžiku, kdy se bavíme o Xamarin Form, což byl ten zahal, kterým děláte to ubíčko, tak tam je ten seznam těch věcí, které jsem zmínil. Ale pokud se teď bavíme o nějaký business logice, která nemá ubíčko, a bavíme se o nějakých PCLkách, tak se ten počet těch platform, na kterým to běží úplně násobně, rozšiřuje, řeknu, Azure a Server Side, co činá přes Linux a Mono, přes Unity, Gameway Engine, po kód, který běží na Tizenových hodinkách od Samsungu, na iWatchu, na Androidí hodinkách, a všude vy to všechno můžete dělat v C-Sharpu v jednom kódu, a to, co chcete sdílet, tak můžete sdílet napříč všech těchto platform, ale máte s tím sebe menší problém. No, ale potřebujete prostě mít 4 týmy a uměr prostě 50 jazyků. Je to C-Sharp? Nejenom. C-Sharp, F-Sharp a Visual Basic. A dokonce teďka se uvažuje o tom, že ty formy se budou dát psát i v CSS-ku, sice je tam velká polovina lidí si myslí, že to je úplná šílenost, ale možná jakoby i pro nějaký CSS vývojáře nápadu ty formy psát i v CSS-ku. Jak jsem ukázal ten zamlovek, že by to bylo prostě CSS stylování. Ale jsem na to sám zvědavej. No a když jsem mluvil o těch Portable Class Libraries, tak ty mají jednu obrovskou výhodu ještě, a to je distribuce, protože my třeba ve firmě to máme teďka momentálně strčený všechno na Visual Studio Team Services, máme tam prostě nugget balíčky a hned se to stahujeme do těch projektů pro všechny, prostě všichni lidi si to můžou do nového projektu hned stáhnout. Neříkám, že to nejde zase opět na nativu, jde to, ale my, tím, že máme jakoby to Visual Studio Team, si máme to všechno na jednom místě. Nemusíme mít jeden, jak se jmenuje Maven, se používá často na Androidu, anebo v iOS nějaký Cocoa Pods. Prostě máte těch distribucí prostě i na ty nativ několik a tady vlastně to můžete sdílet všechno vlastně v jednom na Nougatu, což je jako podle mě velká výhoda. Pak ještě docela zajímavá věc, která to architekt, taky souvisí s tím sdílením kódu. My jsme z minulých firmy měli architekta, a ono, když architektujete právě to třeba na nějaký složitý backend, nebo děláte tam nějaký složitější řešení, třeba i databázový,
tak samozřejmě tomu architektovi, když to navrhne jednou, napíšete to jednou, tak vám to ušetří víc práce i konzultace s toho architektura, než když máte ty dva týmy a ty si fungují Android iOS tým a každý funguje úplně samostatně a musí se domlouvat i samostatně s tím architektem. Zabere to zase víc práce a ideálně, když někdo odejde, toho týmu někdo vypadne nebo přijde tam a tak dále. O tom budu mluvit teďka. A to je vlastně týmy a lidi. Tak jak jsem říkal, za Marin ideálně máte jeden tým úplně na všechno. Nativně musíte prostě mít těch týmů víc. Jako co jsem byl, tak byly vždycky tři týmy. A s tímhle mám taky pár hezkých historek. Teď jsem to tady dal. A vy musíte, máte různý druhy, jak máte ty týmy, jak máte různý druhy programátorů. Tak já mám jednu hezkou historku v rámci těch týmů. My jsme měli, jak se to prostě i nemá dělat s tím sdílením kódu. My jsme měli jednoho, v minulý firmě jsme měli jednoho team leadera, který byl od Android sekce a ten si na každý projekt vymyslel nový řešení sdílení kódu. Jednou prostě přijel do firmy, řekl prostě klasický dělání MVC k ničemu, tak začal dělat MVVM, to se mu přestalo po týdnu líbit, na to se rozdělal ten projekt, udělal MVP. Teď ty lidi nestíhali se na to ani adaptovat, vůbec nějaký to sdílení se tam nestalo za nic a jak myslíte, to s tím člověkem dopadlo? No dal asi po třech měsících dal výpověď, takže tam skončily po něm rozdělaný projekty a teď nikdo nevěděl, co s tím. Taky v rámci těch týmů vy musíte nějak taky tu aplikaci udržovat nějak dlouhodobě, což je vlastně další problém, že každý ten tým funguje jinak. Vy chcete ideálně, aby ten byl tam co nejméně práce, byl tam jeden team leader a ten se nějak řídil ten tým v tom jednom, řídil si ten jako ten svůj tým. A když to děláte v tom zamarinu, tak vlastně řídíte jeden tým a nemusíte se i ten projekt, ale musí běhat za třema týmama. No, typicky máte, já si myslím, že jsou dva druhy programátorů. Jedni programátoři, kteří nad tím přemýšlejí podle mě víc, a druhý programátoři, kteří jsou spíš jako rychlokodéři. Myslím, že hodně těžko se najde něco mezi. Takže to jsou úplně výjimeční lidi. Ale ten rychlokodér, ten ráno přijde, koukne se, co má za práci, začne kódovat, večer skončí, nahraje na Git a zdrhá. Pak je tam ten druhej, ten se nad tím zamýšlí, tak ten typicky ráno přijde do práce, začne přemýšlet nad tím, jak to udělat co nejlíp, udělá to teda nějak, pak mu tam přijde ten rychlokodér, něco mu tam prostě za ten den nabustí, ten druhý k tomu přijde, všechno to ten jeden vymýšlel, tak to je všechno v háji, tak to může jako, tak teď jde k němu, řekne mu to, ten rychlokodér takhle kývne hlavou, zase k tomu přijde druhý den zase to samý a takhle jako dokola. Jsem tu mám zrovna jednoho kamaráda, který je taky takový rychlokodér a ten se mi vždycky líbil samozřejmě v tom, že manažeři ho milovali, protože vždycky byla práce odevzdaná. Problém byl ten, že skončil projekt a někdo se k tomu měl vrátit k tomu projektu, tak se ten projekt takhle vzal a zahodil se. Že to jsou takové typické problémy jako mezi týma lidma. Proto teda si myslím, proč o tom mluvím, když máte ten Xamarin tým, i ve větší, v maličí firmě máte tam jeden tým a řešíte jeden problémy jednoho týmu, ne problémy tří týmů. Jako fakt těch problémů je dost a vždycky je lepší mít problém toho jednoho týmu. A poslední, o čem chci mluvit, je ta komunita. Ta komunita je strašně důležitá. Vy vlastně, když máte, či máte ten framework, větší komunitu, tohle já beru, že to na tom nativu relativně funguje a na tom Xamarinu funguje dvojnásob a není tam, já tomu říkám, komplex od JavaScript. JavaScript má 150 distribucí, je 150 malých komunit a se vždycky někdo z té komunity rozhodně se napíše vlastní JavaScript. Tak myslím, že výhoda i toho Xamarinu je ta, že ta komunita je tam jedna, už se to vyvíjí nějakou dobu. A vlastně máte jistotu, že nikdo se tam nezblázní a nepůjde se dělat vlastní řešení. Tady to jsou dva lidi, to je docela dobře hezky řečeno, jsou dva lidi od Xamarinu, tenhle ten chlap to založil, je to zakladatel Gnomu a Xamarinu Miguel de Caza a tenhle ten člověk to je snad jeden z nejlepších lidí, kterýho v Xamarinu můžete potkat, jestli s tím začnete, tak s tímhle člověkem se potkáte, nějaký James Montemagno a ten v podstatě napsal na to
spoustu knihoven, který teďka používá každej. Teď se chlubil na Twitteru asi 4 miliony stáhnutí těch knihoven, takže kdybyste s tím začali, tak první si najděte James Montemagno a on má opravdu je výborný, má výborné přednášky, to prostě první vstup do Xamarinu. Pak jako v rámci té komunity určitě je fajn, když je něco open source, nicméně, jak Radek ráno říkal na přednášce, a to je to, open source věci jsou občas nebezpečný, že nikdy nevíte, kdy to někdo přestane pomáhat a rozšiřovat to. Zase myslím, že abych se vrátil k té komunitě, ten Xamarin má tak silnou komunitu, že určitě ze dne na den to nikdo nevypne. Jako ta komunita je opravdu, myslím, že celo světě, to je asi 10 milionů lidí v tom. Je pravda, že myslím, že největší nevýhoda toho Xamarinu je možná, tady jsme takový bublině, že třeba v Nizozemsku tam mají na to několik startupů, který chodí aktivně to prosazují, lidi chodí na meetupy a tohle. U nás prostě je problém, že spousta majitelů malých firm to relativně dost hejtujou, aniž by o tom něco věděli, že vždycky máte tu debatu, se s tím člověkem bavíte a on mu řekne, je to k ničemu, a vy mu dáte argument, je to k ničemu. A myslím, že těchto lidí je tady dost a vidím s tím docela, myslím, že to je největší nevýhoda vlastně tohohle frameworku v České republice. A pak určitě výhoda, když jsme u té komunity, tak výhoda i Xamarinu jsou pravidelné updaty. Xamarin vlastně updated chodí, teďka se to ještě zrychlo, že ty updaty každých prostě 14 dní chodí nový update, chodí updaty těch formsů, abych to řekl, formsy jsou samostatný balíček, se vyvíjí ještě vedle, všechno je to na open source, fakt jakoby ty updaty jsou tak skvělý, že den, když vyjde nový iOS, tak už druhý den si stahujete vlastně nový iOS, takže to je hrozně fajn. A právě s tím komunitama, abych to zmínil na závěr, myslím si, že všechny frameworky, ať děláte JavaScript, ať děláte ty JavaScriptový, ať děláte nativní vývoj, tak je to všechno o lidech. Proč ten Xamarin taky miluju, protože ty lidi, kteří to dělají, jsou asi nějak lépe mozkově mě nastavený a v podstatě se všema lidma, který jsem se potkal v Xamarinu, tak jsou hrozně fajn. A předpakově i ty lidi v Microsoftu, kterýma teďka jednám, tak jsou taky hrozně fajn a jsou hrozně otevřený a je to takový, já na tom prostě mám hrozně rád. Nejsem si jistý, že jako lidi, co třeba dělají jenom Apple, tak vám spíš jako, ty Googleáři jsou taky docela otevřený, ale třeba s Applařema mám zkušenost, že Apple přijde do práce a pak jde domů a v podstatě skoro nikam nechodí. Nevím, je to moje zkušenost. Naopak za Mariňákama s těma, třeba to vidím u nás ve firmě, že všichni oddělení jdou na, teďka jsme měli happy hour a asi šel polovina kluků od nás šla na pivo a v backendiáku třeba nechodí vůbec nikdo. Takže i takovýhle hezký historky. Si můžu ještě do toho skočit. Znáte někdo Midnight Commander, aplikaci pro Linux? Tak ten pán, který začal Xamarin, Miguel de Icaza, to byl ten borec dole, tak on je tvůrce Midnight Commander. Takže on je primárně Linuxák, a on vlastně začal s tím, a tady geneze je, že on byl na Linuxu, pak začal s monoprojektem, což byl .NET a C# na Linuxu, pak vlastně začali dělat takzvaný monopatch, což bylo to samé, ale pro Android, pak vzniknul Xamarin jako startup, který to měl zastřešit, a já když jsem se bavil s nima, já jsem se potkal s ním v Americe, a byl jsem se třeba s klukama ze Xamarinu, tak oni říkali, do té doby, než je koupil ten Microsoft, tak oni byli v situaci, že oni říkali, my máme krásnou funkci, a teď seděli okolo toho stolu a říkali, dáme to za peníze, nebo to dáme za darmo. Když to dáme za darmo, tak to bude super, všichni ho použijí. Když to nedáme za peníze, chcíte vlády. A teď jakoby oni byli děsně, vlastně je to rok, co je koupili, tak jsou děsně nadšení z toho, že teď vlastně můžou dávat všechno za darmo. Všechno můžou dávat open source, nemají s tím žádný problém, naopak oni jsou takhle nastavení. A je opravdu, i ty lidi opravdu z té firmy jsou super. Říkám, já když jsem se třeba bavil s Miguelem, tak on říkal, že měli Google Glass a apičko pro Google Glass, aby se pro Google Glass dalo dělat za Xamarinu, takže dali za 16 hodin. A to dělal takový to krcový. Takže prostě řeknu, Google vzal Google Glass a oni za 16 hodin potom si člověk může vzít ten C-Sharp a uvědomit si to v tom. No, tak jdu asi úplně do závěru, což je často nějak vychází, tak já vám určitě děkuju za poslední, že jste došli. Určitě chci tady propagovat svůj meetup, kdyby vás to teda zaujala ta přednáška. Já vlastně bych měl takový rypavý dotaz, když se takhle slyšeli, zkusí si někdo Xamarin doma. Zaujalo vás to aspoň trochu, nebo? Já
Tak to budu dělat. Už tam děláš. Tak tím líp. Problém je v tom, že je to spíš takový koníček, protože tady firmy moc jako nejsou. Tady není skoro žádná firma, vlastně myslím, že jedna firma, která nejde. Skeleton Software. A ty furt nemají lidi. Ty furt nemají lidi, no. Řekni, že to. Tak to já si udělám. Já udělám. Já teda rovnou udělám reklamu, protože... A někdo z Brna, tak ne do Skeletonu, ale v Brně za náma. A já udělám rovnou reklamu, my máme, kdyby se někomu chtělo, tak ve Skeletu máme workshop v Praze na úplně základy toho Xamarinu, jako vlastně to, ne dneska, ne, v červnu, mělo by to být 7. června, bude to tady na meetupu vystavený, tady na stránkách, tady na Twitteru, a budeme mít právě workshop, kde se budeme zkoušet úplný základy z toho Xamarinu, ideálně stačí nainstalovat to Visual Studio a bytek jako už to s váma projdem, takže koho by to zajímalo, tak 100% se zastavte a bude to fakt pro začátečníky, takže není v podstatě se bát. A komu by se chtělo, tak to je to důležitý v pondělí. Já ještě to, možná kromě těchto jakoby akcí, které organizuje primárně Vojta, tak kluci z Microsoftu z Prahy organizují taky spoustu akcí, takže třeba fakt sledujte o něj, dávají o tom notisky na živě a to, že pokud nějaký jsou, nevím, jak letos tam bude, zase něco bude, my jsme tam byli každou chvíli. No, letos tam bude možná ještě víc. On vůbec, kdybyste si, já nevím, jak sledujete sociální sítě Microsoftu a obecně, teď by měla být během, bylo mi včera řečeno, během dubna až června by měla nějaký velká jako Xamarin kampaň, kde by to měli právě jako ještě víc jako říkat, co to umí, protože si myslím, že přesně největší nevýhoda Xamarinu není v tom, jakým je to v technickém stavu, což myslím, že ten technický stav je skoro dokonalej na to, jak je to jako náročná technologie, ale propagačně je to jako tady fakt špatný, a že doufám, že to někoho i osloví a třeba právě chybí tomuto PR. Takže já dokonce věřím, že dost firem se na to třeba časem začne koukat trošku jinak. Myslím si, že tady trošku obecně obavy z těch multiplatformních technologií, že to není jako jenom Xamarin, ale obecně ty firmy nevědějí, co to je, nevědějí, proč by do toho měl strkat prchy. Co nějaké velké aplikace jsou v tom udělané? Tyhle firmy si to většinou dělají sami. Ale vím, že třeba ten Instagram je něco multiplatformní. To můžu říct, Facebook, Instagram je React Native, protože si to Facebook sám vyvíjí. Že Facebook si sám vyvíjí ten React Native. A myslím, že ten React Native je druhej, poznamenaný druhej největší multiplatformní framework. Nicméně... Já jsem k tomu React Nativeu takovej opatrnej, protože zatím to není podle mě v ideálním stavu. A ono to krásně jde vidět, já nevím, jestli máte aplikaci Facebook, tak mě třeba aplikace Facebook třeba hůř načítá data, to je úplně typický, že to vypadne. A to si myslím, že je přesně problém toho React Nativeu. Ač teda musím říct, že co jsem koukal, když jste na GitHubu, kouknete na React Native, tak tam taky je asi tak trojnásobně issues. Jo? Takže než tam těch issues má docela dost, ale teda React Native nějakých, to je řekněme zamarinuje tak nějak kolem 50 a React Native je kolem 1500, takže... A třeba když jsem, protože o tom, že ve firmě nasadíme, že jsme předtím dělali nějaký vývoj. Může, no. Všichni své pokřížené programy na to vyhlašují a teď zapomeňte a začínáme s nějakým domarinem, tak jsem rozhodl, že by měl tam, aby to bylo ještě zatišší. To může, no, ale... A ten React Native má z mého pohledu zásadní chybu a to tu, že tam, když se podíváte a řeknete třeba chci čtečku NFCčkových karet nebo nějaký něco, co zrovna oni úplně nepodporujou, já nevím, free space na listu, něco, tak u toho Xamarinu si to bez problémů napíšete furt v tom jednom jazyce. Nemusíte do Javy, nemusíte do GPC a do podobných věcí a máte to fakt podporovaný na těch platformách. Když to u toho React Native standardní podpora aktuálně jenom iOS Android, takže když řeknete dobře, ale teď teda OK, Windows Phone mobily jsou dead, ale desítek je docela lácho, rád bych tu aplikaci dal i těm lidem s těma desítkama, tak jí to znamená napsat opravdu znova a ten React Native proto aktuálně není. A když třeba řeknu přijdete a řeknete něco složitějšího, tak standardní odpověď React Native je napište si to v Objective-C, napište si to v Java. Takže vy musíte stejně udržovat furt jakoby tu kapabilitu toho vývoje v těch nativních prvcích. Jo, takže já třeba znám jednu tady brněnskou právě firmu, který dělají v React Nativeu a ty teď prostě úplně krvácí na tom, že mají problém najít iOSáka, který bude
dostatečně dobré, ale zároveň nebude mít žádný ambice toho, že by jen jako kecal do toho, jak vypadá to lůžko. Jenom bude dělat jako nějaký pizmocha, který jenom bude tam přistrnávat nějaký drobné věci. A to zase jako zrovna, co si budeme povědět, většina programátorů jako není, co by jako bez toho bude odvařit, že každý to chce vidět. Jinak my máme poměrně slušně velkou aplikaci na Mindflot. Ale slušně. Je pravda, že když kluci byli loni na za Marine Evolve, což byla konference v Americe a jeden měl telefon, jeden měl Android telefon, druhý Windowsácky a měli iPada a někomu ukázali tu aplikaci, která vypadala fakt stejně. A řekli, že to je za Marine Fonce, že sdílíme 95% kódu, což mimochodem za Marine sám jako tvrdí. Ale když my jsme řekli, že to opravdu děláme, tak prostě tam i ti za Marineáci chodili a to je fakt dobrý. Takže to, ono se to rozjíždí. Začínají se objevovat prostě aplikačky. Ale ne, problém je to detekovat. Ono to totiž nemusí vůbec. No to, vy to hlavně vůbec nepoznáte, je to v tom zaměru napsaný. To se v podstatě poznat nedá. Protože vy prostě ten výstup, co vám z toho vyjde normálně. APKčko, normálně APPX a teď nevím, IPA, normálně čistě nativní kód, vy to jako nepoznáte, je to v tom Xamarinu. Vlastně to nepoznáte. Možná je pravda, což musím trošičku tím formům říct, že ty formy se ještě ladějí, takže ta aplikace občas startuje trošku pomalejš. Ale jako ladějí, jakoby fakt to ladějí za běhu a mají tam release noty pro další měsíc, že prostě to budou furt zrychlovat a vylepšovat. Samozřejmě, takže trošku poznáte, můžete poznat tu aplikaci někde jako nastartovává dřív pomalejš, ale myslím si, že znám dost hodně prasáckých napsaných nativních aplikací, které startují ještě pomalejš než ty Xamarin Forms. Jako. Fakt jako už jsem viděl něco horšího. Právě typicky, jak ten kolega, jak jsem ho vyprávěl, jak zdrhnul z té firmy, ten bývalý team leader, tak ten to jsem dostal po jednom jako kód. A to byl takový bazmek, že se to sekalo, to byla čistě nativní aplikace, totálně zasekaná, jako že to se nedalo používat. A už se do toho kódu nemohli ani hrábnout, protože to bylo jako na vyhození automaticky. To jste jenom do toho seděli a říkali jste, jako, co se tady děláme. Jako. No, tak tady sociální sítě a já vám hrozně děkuju za pozornost, že jste přišli a snad se uvidíme na nějaké další akci.